Na 12. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu Lípa muzika se letos vůbec poprvé představuje legendární pražský komorní balet. Dnes večer vystoupí v Jiráskově divadle v České Lípě a představí tři zajímavé originální choreografie. A já jsem velice ráda, že v tuto chvíli mohu vedle sebe přivítat ředitelku pražského komorního baletu, paní magistru Jandovou, která nám něco málo k tomuto večeru řekne. Paní magistro, vítám vás v České Lípě a moje první otázka směřuje na vystoupení pražského komorního baletu v České Lípě a v jeho okolí. Je to festivalová premiéra nebo už jste tady někdy vystupovali? Dobrý večer, děkujeme v prvé řadě za pozvání. Jsme rádi, že jsme poprvé účastníky vlastně jako pražský komorní balet na Mezinárodním hudebním festivalu Lípa muzika. Pokud si matně vzpomínám, jsme tady poprvé, nebo respektive po dlouhé době, ale nepamatuji si, že posledních 10 letech jsme tady hostovali, takže myslím si, že to bude naše skutečná první premiéra. A dnes večer představíte tři velice zajímavé originální choreografie. Pojďme si je trošku představit. Ta první vychází z hudby Leoše Janáčka, nemýlím se. Je to tak, je to vlastně hudba je vybrána, je to jedná se o klavírní sonátu z Ulice 1905, kterou napsal Leoš Janáček a Tomáš Rychetský, choreograf, vlastně, který také působil nějaký čas v pražském komorním baletu, si tuto hudbu vybral pro vlastně své, pro takový svůj příběh, kde jsou vlastně tři dívky a jeden chlapec, takže myslím si, že to je jedna z takových velmi vizuálně čistých, i co se týče scénografie, pohybových záležitostí, tak diváci vidí. Doufáme, že se bude líbit. Další dvě choreografie, které dnes budou moci diváci spatřit, jsou z dílny paní Hany Turečkové. A ta se spíše inspirovala než hudbou literárními zdroji. Knihou Jacka Londona a druhé polovině, nebo v poslední části dnešního večera, to bude japonská literatura. Co byste nám řekla k těmto dvěma kusům? Tak ten kus Hádej, kolik je hvězd, vlastně na hudbu Arvo Pärta a Štěpána Polanského. Paní vlastně Polanská Turečková se inspirovala knihou Jacka Londona, Tulák po hvězdách. Je to velmi taková křehká záležitost, křehký duet. Já si myslím, že si velmi své diváky najde. Je to taková velmi výjimečná taneční záležitost. Co se týče poslední choreografie, Mama Váre na hranici krásy, zde se inspirovala skutečně japonskou, spíš dá se říct, tanečnicí Sumako Koseki a jejím tancem Buto, což je taková velká specialita. Paní Turečková navštěvovala tento vlastně workshop s paní vlastně Sumako Koseki a tato choreografie vychází z této literatury japonské, tedy o pomývosti lidské krásy. Je to hodně filozofující dílo a je hodně energické. Myslím si, že velmi výbojné, myslím si, že strhne svoji originalitou a svým pohybem všech 6 tanečníků, že skutečně strhne celé obecenstvo, takže jsem na to velmi zvědavá. Mě osobně zajímá názor vlastně publika v České Lípě. Tak na to se velice těšíme. A když se řekne pražský komorní balet, tak ten je v podstatě jakýmsi synonymem pro baletního mistra Pavla Šmuka. Vy v současné době se profilujete spíše na choreografie mladších autorů, anebo zůstává stále tato tradiční část na repertoáru? Tak náš repertoár je značně široký a to už zejména z toho důvodu, že se snažíme oslovit široké spektrum publika, to znamená jak dětské diváky, děláme vzdělávací pořady, tak samozřejmě střední školy, mladé publikum, až po starší generace. V současné době máme na repertoáru i choreografie Pavla Šmuka, které vlastně reprezentují choreografie na českou hudbu. Jsou to díla Sinfonieta, Stabat, Zjasněná noc, skutečně takové perličky z jeho tvorby. A dále máme na repertoáru zejména choreografie mladší generace, to znamená choreografů jako například Tomáš Rychetský, Hana Turečková. V současné době jsme měli i choreografii korejské choreografky Jiun Lee, takže ta tvorba zase progresivní, jde novou cestou, samozřejmě hledá si nové směry, ale chtěla bych říct, že snažíme se mít ten repertoár velmi vyvážený právě proto, aby si našel skutečně svého diváka v každém věku. Takže to je zhruba ten náš zásadní cíl, samozřejmě hlavní cíl a důraz klademe na českou hudbu, protože jsme český soubor, pracujeme zejména s českými choreografy, takže to je, myslím si, to naše specifikum a to bylo i specifikum Pavla Šmuka, který velmi tu svou českost v té své tvorbě vyjadřoval. To je i konkurenční výhoda pražského komorního baletu a to, co je z něj dělá unikát, kterým je. Děkuji za vaši poznámku, to nás těší, samozřejmě je tomu tak.
Tím jsme si v podstatě odpověděli na otázku, jaká je vůbec vize a postavení komorního baletu na české kulturní scéně. A zastavme se teď konkrétně u divadelní sezóny, která právě začíná. Jaké jsou vaše umělecké plány, co nás čeká jako diváky? Tak já bych ráda uvedla, že pražský komorní balet je vlastně největším nezávislým tanečním tělesem vlastně v České republice. My jsme si pro letošní rok nachystali 3 premiéry. V rámci první premiéry Okamova břitva, což je takový specifický projekt, představíme choreografie našich nadějných talentů tanečníků Nicole Schneiderové, Šimona Kubáně a Pala Kršaka. Premiéra bude uvedena v prosinci v divadle Ponec a vlastně pražský komorní balet dává příležitosti mladé generaci, mladým talentovaným choreografům. Nikdy nevíte, kde se najde zase nějaký nový talent, třeba nějaký nový šmok, uvidíme časem. Potom na jaře nás čeká celovečerní choreografie dvou prestižních choreografů, Uri Ivgiho a Johana Grabenala, což je izraelsko-holandský vlastně jaký choreografický pár, který k nám přijede vlastně vytvořit celovečerní titul. Zatím máme pracovní název Speed, takže uvidíme, řešíme samozřejmě téma, hledáme hudbu, takže těch faktorů zatím ještě je tam spoustu, které mohou ovlivnit to závěrečné rozhodnutí, jakým směrem ta choreografie se bude ubírat. A co se týče poslední premiéry, tak protože vlastně pražský komorní balet vstupuje do 50. výročí v příštím roce, to znamená od roku 1964 do roku 2014 nám uteče vlastně uběhne 50 let, kdy skutečně pražský komorní balet oslaví 50 let od svého založení, od vlastně experimentování, od těch počátků, kdy Pavel Šmok zakládá Studio Balet Praha, následně Balet Praha, pražský komorní balet. Takže my si připomeneme večerem vlastně tyto jeho počátky a uvedeme Z mého života na živou hudbu s kvartetem, na hudbu Bedřicha Smetany. Následovat bude Zjasněná noc od Arnolda Schönberga, vlastně také s živým vlastně doprovodem se sextetem. A na závěr vlastně ten večer bude gradovat Janáčko symfonietou, takže ve Stavovském divadle v květnu příští rok 2014. Velmi se těšíme a tímto bych i ráda pozvala celé publikum, které bude mít zájem. Přejďte se podívat do Prahy, bude to velká událost v tanečním světě, mimo jiné. No. Vidím, že jste si přichystali sezónu plnou krásných bonbonků. V tuto chvíli nezbývá, než vám poděkovat za krásný rozhovor. Popřát vám hodně štěstí do další sezóny a zvolte vás i dnes večer. Děkujeme. Věříme, že se ještě v Lípě muzice někdy potkáme. Děkujeme a děkujeme za pozvání.